David Gránsky. Môžeme si tykať, David? Čau, ja som Vlad. Ahoj, ahoj, David. David, chceš mi povedať, že ty nevieš spievať, že ty nie si spevák? No úplne bych sa tak netituloval. A X-faktor bolo čo? To je strašne dávno. A hlavne pro slovenský diváky si myslím, že už je to tak úplne vzdálená A udalosť, tvoja tvár má známy hlas u vás, tvoja tvář zní poviedomne, je čo? To je recitačné kolo? No tak tam je spousta herců zase, takže nemůžeme každýho, kdo byl ve Tvoja tvář zně povedome a u nás Tvoje tvář má známý hlas, považovat za zpěváka. Jasne. Tam normálně, že povedz, playback, čo? Ne, to zase ne, ale tak máme tam různý herce a stejně nebudu titulovat zpěváky. Ale tak těby se tam zadarilo, samozřejmě, že jednu soutěž si vyhrál, v druhej si byl druhý. Tretí. Takúto postup zase nemusíš držať. Ale momentálne... 20. to bude veľmi smutné. S Luizou pripravujete Československo má talent. To je pravda. Opäť teda nová verzia. Ja viem, že už tieto otázky sú také klišie, ale predsa len každý sa ťa to pýta, že keby ty si mal prísť na to pódium, ale nie s herectvom, nie s ospevom, nie. Prosto s niečím, čím by si chcel ohúriť porod. Ja bych kúzlil. Čo by to bolo? Kúzlil by si? Kúzlil. Jaroslávek by si ťa vychutnal veľmi intenzívne. Ešte v kockované košili. Počkaj, ale... hej, tu miluje, ale... to viem. A ty niečo z kúzla vieš, ovládaš toto? Asi by to by si ťa naozaj, Jaro by si ťa v tom prípade naozaj vychutnal? Ne, ja od malinka milujú kúzla. Měl jsem všechny ty kouzelnické krabice, karty a podobně, takže bych se něco naučil a s tím bych, kdybych musel teda jít do talentu, tak s tím bych tam asi šel, ale nejradši bych tam vůbec nechodil. A jako se vám teraz darí, jako se vám vyrábá ten talent teraz s Luizou? Já jsem vždycky v šoku z toho, co, že mě to vůbec dokáže překvapit a myslím si, že i diváky to opět tento rok překvapí. Protože budeme i několikrát zase asistovat i jako porota, i jako moderátoři a jsou tam opravdu nebezpečné výkony, takže doufám, že to natáčení přežijeme všichni ve zdraví. To moderovanie sa ti ako teda, ako sa tam udomácnil v tom, lebo viac v Čechách ťa vnímajú stále ako herca v rôznych seriáloch? Tak samozřejmě bych byl víc v klidu, kdybych šel v Čechách do Inkognita. Musím říct, že jsem z toho asi měsíc nespal. Proč? My jsme u nás měli takovou samozřejmě českou verzi tohoto pořadu a u nás to dělala Eva Holubová a Bob Klepl, Alice Bendová, Dana Morávko a volal jsem Alici asi před 2 týdny a říkám, Alice, prosím tě, když jste dělali u vás to Inkognito, neříkej mi, že jste se v té maskérně vzadu nebo někde neviděli a ona, přísahám, že ne, drželi nás vždycky daleko od sebe. Přijel jsem teď na Slovensko předevčírem a ptám se Luizy a Luiza říká, buď úplně v klidu, já jsem byla, kterou neuhodli, takže z toho neměl vůbec žádný stres. Tak jsem tady a bylo to vlastně docela fajn, děkuju. Tak zase na talentu těkaj. David Gránsky, druhá věc je ta, že Luizu, my jsme teraz uhádli úplně 100%. Ona přišla jako úplná televizná novička. Áno, áno. Ďakujem vám opäť veľmi pekne za to, že ste sledovali aj to dnešné Inkognito. Bude nám cťou, keď budete pri obrazovkách aj na budúce. Všetko dobré, krásny večer.